dobrý den, milí diváci, vítám vás u dalšího sledování Hvězdných rad. Podíváme se na období, které je před námi, a to je 30. září až 13. října. A v pondělí toho 30. září Luna prochází znamením Vah, což je vzdušné znamení, které nám vlastně přináší takovou touhu po přátelství, porozumění, spolupráci, váhy propojují. Proto i často jsou tito lidé různí mediátoři, diplomaté, politici, ale také umělci, také právníci. Takže Luna ve Váhách je ve své přibývající fázi a takovým symbolem tohoto dne je Leopard, nebo se také říká leopard, což je těžký den, který přináší takové napětí, problémy, ale Luna ve Váhách dokáže tyto energie trošku sklidnit. Máme být pozorní na vlastně na naše ledviny, na vylučování, měli bychom podpořit jejich práci různými bylinnými čaji, pokud možno nějakou kvalitní vodou a tak dále. Z těch barev bychom mohli doporučit světle modrou, béžovou, z kamenů třeba akvamarín nebo jaspis, a zvůní růži nebo bazalku. Živnou kvalitou těchto dnů je tuk. Je před námi úterý 1. října a středa 2. října, kdy Luna bude procházet znamením Štíra. Štír je vodní znamení, takže přináší silné emoce. A můžeme být vlastně pod takovým emocionálním tlakem, můžeme být více vztahovační, může se taky probudit u nás taková touha a vášeň věci řešit, touha i po spojení, po lásce a tak dále. V úterý je Venuše v kvadratuře na Pluta, takže pozor na všechno, co říkáme. Buďme opatrní, ať víme dobře, že slova nemůžeme vzít zpátky. Takže opravdu neřešme nějaké partnerské rozmíšky, nic nevyčítáme partnerovi, partnerce. V úterý je teda pěkný symbol strom života. To je vlastně taková duchovní práce se doporučuje. Učení, vlastně spojení s univerzem, s našimi duchovními rádci. Ve středu toho 2. října je krásným symbolem jednorožec. Je to zase spojení s intuicí, s vnitřním hlasem. I naše tělo nám řekne, co potřebujeme, čeho se máme vzdát, anebo spíš třeba, co nám také pomáhá. V době Luny ve znamení Štíra se doporučují různé koupele, ten vodní živel nás uzdravuje a taky péče o pleť celého těla. Takovou barvou, kterou můžeme doporučit, je hnědo-červená, z kamenu třeba krevel nebo onyx, a z těch vůní bych doporučila aut nebo vanilku. Živnou kvalitou jsou sacharidy. A nastává čtvrtek 3. října a pátek 4. října, kdy Luna bude procházet znamením Střelce, což je ohnivé znamení, takže nám přináší větší touhu po pohybu, aktivitě, sportu, nějakých změnách. A ve čtvrtek vstupuje Merkur do znamení Štíra, takže zase vlastně Merkur je planetou komunikace, obchodu, domlouvání, takže ve Štíru vlastně má takové sklony bojovnosti, toho, aby se projevil člověk ve svém egu, takže buďme taky pozornější. Symbolem tohoto dne je jeřáb. A ten přináší vlastně takové možnosti v oblasti léčení, abychom vlastně své tělo poznávali a pochopili nebo hledali to, co mu nejlépe prospívá. V pátek 4.10. vstoupí Mars, planeta energie, expanze, do znamení Vah. Tam je takový spíš elegantní, je teda v opozici, je to vlastně
planeta, která patří k Beranům, takže tam je svým způsobem ve váhách trošku oslabená, ale zase se dokáže, vlastně má tu energii toho, ta větší tolerance. Když je Luna ve znamení Střelce, tak jsou háklivější naše kyčle a naše holeně, takže bychom neměli zatěžovat právě tyto tělesné oblasti a určitě se vyhnout, pokud možno, operacím v této oblasti. V pátek je takovým symbolem žezlo. Žezlo je čistě yangový symbol, takže nám dodá zase energii. A vlastně měli bychom být taky opatrní na přání, které máme, protože se mohou splnit. A v tom spojení se s Lunou ve znamení Střelce je ta energie opravdu, opravdu silná. Z barev, které bychom chtěli doporučit, je to oranžová, modrá, z kamenů třeba krásný karneol nebo chryzokol a můžeme vybrat různé takové citronové, citrusové tóny, vůní. Živnou kvalitou těchto dnů je ovocně bílkovina. A je před námi sobota, 5.10., neděle 6.10. a pondělí 7.10. V těchto dnech bude Luna ve znamení Kozoroha, ve své přibývající fázi. Kozoroh je znamení zemní, pod vládou Saturna, takže všechny ty děje v našem životě jsou takové, jako mají takovou strukturu, řád, určitou přísnost a i Luna má vlastně pod Kozorohem vlastně touhu dávat věci do pořádku a vlastně pracovat na různých jako jistotách, dávat do pořádku třeba vlastně finanční toky, rozmyslet si opravdu, co v životě chceme v té materiální oblasti. V sobotu je krásným symbolem Fénix a to je vlastně symbol změny, regenerace, léčení a také očisty. V neděli 6.10. je to netopír, což je naopak zase symbol takových problémů. Měli bychom oddálit veškeré nějaké nové věci, spíše plánovat, spíš se usebrat a nedělat nic podstatného, důležitého, pokud možno, ale je neděle, takže můžeme i odpočívat. V pondělí 7.10. bude Luna v kvadratuře na Venuši a v tom pádě se určitě doporučuje opatrnost. Opatrně našlapovat zvláště v emocionální oblasti, ve vztazích a krásným symbolem těchto dnů je fontána. A to je vlastně, tento symbol podporuje naší energii porozumění. Máme pracovat na tom, že chceme zlepšovat naše vztahy. A z takových jako barevných odstínů můžeme vybrat světle modrou, bílou, z kamenů třeba lápis nebo bílý nefrit, krásný, velmi vzácný kámen a z těch vůní tonku nebo vetiver a živnou kvalitou těchto dnů je sůl. Je před námi úterý 8.10., středa 9.10., kdy Luna vstoupí do znamení vzdušného vodnáře a bude ve své přibývající fázi. V úterý toho 8.10. vstupuje Venuše, planeta lásky, do štíra, takže to může zabarvit naše vztahy, které budou víc takové vášnivé. Budeme, a nejen fyzicky, ale i emocionálně, můžeme řešit různá zranění z minulosti, můžeme pracovat na odpuštění a pochopení toho, co vlastně partner nám projevil, udělal, čím se nás dotknul. Luna ve vodnáři je taková přátelská, komunikativní, má spoustu nápadů a plánů a v oblasti zdraví bychom měli dávat pozor na kyčle a vůbec celkově nohy bychom neměli zatěžovat. Máme si dopřát třeba nějaké masáže, koupele a tak jako relaxaci. A v úterý 8.10. je takovým symbolem koruna. Koruna to je symbol, kdy se doporučuje očista. A to duchovní,
fyzická i duševní. Takže třeba si odpustit i některé věci, které nás zdržují v životě, které odvádí naší mysl někam jinam. A ve středu 9.10. je krásným symbolem srdce, a to jsou věci, kdy vlastně myslíme na ty druhé, kdy bychom měli být opravdu k druhým otevřením, máme jim věnovat svůj čas, máme jim věnovat vlastně takový porozumění, ale třeba i dárky a udělat vlastně něco dobrého pro druhého člověka, projevit mu přízeň. Z barevného spektra můžeme vybrat zelenou, modrou, vlastně z kamenů třeba chryzopras, tykys a z těch vůní třeba borovici, cedr a živnou kvalitou těchto dnů je tuk. A je před námi konec pracovního týdne, čtvrtek 10.10., pátek 11.10. a ještě sobota 12.10. Po tyto tři dny bude luna v citlivých rybách. Je to vodní znamení, luna je ve své přibývající fázi a můžeme očekávat, že budeme takový jako na všechno reagovat většinou s větším nějakým emocionálním dopadem. Můžeme se cítit takový, někteří z nás, třeba odstrčení, nepochopení, nemilovaní. Ta energie ryb je opravdu velmi citlivá, ale taky manipulující, takže pozor na to. Určitě v těchto dnech bychom se měli vyvarovat alkoholu, měli bychom dát přednost nějaké lehčí stravě, protože to jsou dny před úplňkem a určitě bychom se měli vyhnout, pokud možno, operacím v oblasti našich nohou, chodidel, nártů, kotníků a tak dále. A ve čtvrtek je takovým symbolem kolo a kolo je symbol vlastně dharmy, změn, pohybu. A měli bychom studovat, měli bychom vlastně sbírat informace o tom, jak vlastně ten náš život funguje, co má pro nás smysl a co ne. V pátek je takovým krásným symbolem trubka. A ta nám přináší takovou touhu po očistě a takovém vlastně klidu, takže bychom měli, je konec pracovního týdne, takže bychom měli někde odpočívat, jít do přírody a určitě nechodit do nějakého hlučného prostředí a spíše vlastně ty svůj čas a myšlenky věnovat sami sobě. A v sobotu je takovým symbolem ohnivý had. A ten zase přináší konflikty, hádky, problémy. Měli bychom se vyhýbat nějakým konfrontacím v rodině a tak dále. Opravdu nic neřešit. A barvou, která se hodí k těmto dnům, je modrá nebo růžová. Z kamenů můžeme vybrat překrásnou gem siliku anebo růžový opál. Z těch vůní určitě jemnou ambru a nebo kopál. Živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. A je před námi neděle a to je 13.10. a luna je ve znamení berana a je úplně ve znamení berana, který nastává ve 23.08, čili večer v noci. Je tu krásný vlastně aspekt slunce v sextilu na Jupitera, který podporuje pozitivně energii úplňkového dne. Měli bychom si udělat čas na takové sklidnění, usebrání, abychom si vlastně udělali třeba malý rituál, zapálili oranžovou nebo červenou svíci a řekli sami sobě, čeho v životě se chceme zbavit a co naopak chceme ve svém životě podpořit, rozvíjet, v čem chceme být dobří, v čem chceme, aby nás druzí uznávali a v čem, aby jsme si uvědomili, v čem jsme opravdu šťastní a co děláme rádi. Takovým krásným symbolem tohoto dne je motýl.
a to je vlastně vědomé vytváření harmonie, porozumění, lásky a podpora všech pozitivních věcí v našem životě. Takovým vlastně barevným spektrem kolem ohnivého znamení berana je oranžová, žlutá, červená, tyto ohnivé barvy. Můžeme vybrat krásný safír patparáča, který má vlastně takovou oranžovo-růžovou barvu, anebo granát, zvůní určitě kadidlo, anebo šalvěj. Takovou živnou kvalitou těchto dnů je ovocně bílkovina. Milí přátelé, já vám přeji, aby ty dny, které jsou před námi, aby pro vás byly příjemné, abyste se něco naučili, abyste byli v pohodě, abyste byli mezi lidmi, které máte rádi, a když potkáte ty, kteří jsou vlastně negativní, tak jim nevěnujte svoji energii, nezlobte se na ně, ale popřejte jim taky vlastně tak soucitně klid a mír v jejich duši. Děkuji za pozornost a budu se těšit příště. Naschledanou.